Vlastně jo. Látky popadej během toho, co budu kopat ore. No dive, máš drakana na zelené dive. Draka na zelené. Hoďte, když tak tý skinga, majitel. A stamino? Tak ne, to je dva, já pak mám mu... Ale Altino, dej kinga. Ale toho kinga, no. Dík. Rukzak je úplně rád, víš co? Vydrž hubu, vole. Jsi nějaký ostroj, vole. Máš tady zarebo klada, ještě si stěžu, že nemáš kany. Tak ale, já jsem si dělal prdel, že jo, co jich s ní dělal. A, drž hubu. Komu jste dali ten kaj nakonec, jo? Já jsem si už dal, meritu. Co se dává jako prvního? Komu jste ho dali? Halo? Já se ho potom vezmu. Co se dává jako prvního redakci? Dej tam auru na starý duma. No. Já dám bariéru, nedávej to. Not bad. Five. Super. Super. Napíte supera. Plačte to. Myslíš, le super. Budou nový adi. Plačte je pořádně. Všechno do nich napalte. To je všechno, co máte. Žeho země. Raci, plačte. Mrtvý, ano. Ono to nestíháme. Rychle ty draky. Dobrá pás. To nestíháme. Máme arka, počkej. Okay. Horně. Teď cooldown, skoro to zdechlo. Dobře zahrané. Jdu v healingu, je to dobrý zatím? Bacha, dejme na ten oheň, ať nezhoříš. Ať se nezapálíš. Bacha, oheň! Ať ho hopku radši, bacha. Ujítraci, ať jej tlačte pořádně. Tohle to dává celé dost. Ježiši, ježiši. Vy odstal, bacha, bacha, teď tam jde trst. Ne. To není poznat, jestli to spadlo nebo ne. Pořádně ty draky. Mm, boss. Pro boss, tlačte ho. Všechno není na pub. On tady je všude. Barionu ho zabijete furt nebo ne? Hm, to je pár asi. Na přístane musíš zabít. Musíš, jo? No na odletí, na 30%. Čekaj, jasně, ale... Paper ještě, no, ne, no. Reštovat na půl. Jo, prdě, já mám fakejk, fuky. Hm, tak to je vajp asi. Beru Gorionu. Nemíš fejkovat, ty glade jeden. Ještě kdyby si spadl dole, bych se tě málo. Kdyby se spadl oba, víš? Jsem garu, ve. Jsem. Tam vlak, za vlak. Jsem nadbadla, nevím proč. Gorion byla vás, dobrý, jdem na to. Full kick, nevadí, jde. Já teď neuvidím asi shockwave, takže asi dostanu. Pak ne. Ber Gorionu, ber bossu. Render se nějak překonává, ne? Ještě ani jedna šukliva? Prstá 3 minuty. Nevím, jestli to stíháme, Ruxy. Ne. Já se budu muset trvnout. Vypočítej to. Hm? Kolik má boss? Co to je to den stojí? 9 milionů. NH. 2 minuty. To bouchalo? No. Tlačte! To je ten dotkl, nic zlepšený. Tlačte vízej. Na konci na tady svůj boosty. To jsou kráci, no. 2% jaká dotka tady, jo. To bude hodně těsný, jo. Druhý kolink. Štík!
piču. Ale Hedu si možná vymnout. Skurvený štít, piču. Hedu si vem. Po druhý v tohle se volí. Ten štít je dobrý, ten ještě nemám. Neviděl. 3 měsíce, 4. Já jsem měl dvakrát padnout. Ne. A 3x. Ten štít je úplně odporný, já chci tam ten druhý kur. A tak já ho beru, co už. Že máš ty demente. A co jako? Tak bys ho nevyhrál, vyhrál tedy. Mám ještě jeden ček, klasická taktika nechal. Jde ty na dva jíl.